Hanek, Hanek. No ty, psisko, je ten Araník. No ty, Aran. Aran. Hodný, Aran, hodný. Klidek, Araníku. Hodný ty, psisko, jeden, hodný. Araníku, no. Ty, psisko, jeden. Araníku. Aran, naskákat. To ty jeden, Aran. Araníku, naskákat. Aran. No. Chce krát natočit, Araníku. No, Aran. Klidek, Araníku, hodný. Hodný, Aran, hodný. Sedni a zůstaň. Aran, sedni a zůstaň. Aran, sedni a zůstaň. Araník. Hodný, Araníku. Hodný, ty psisko, jeden. Hodný, Araníku, hodný. Hodný, ty jeden. Hodný, Araník. Hodný. Hodný, Araníku. No, hodný, Aran, neskákat. Hodný. Aran, hodný jeden, co ty jeden, Araníčku, no, hodný Aran, hodný Aran, hodný, Aran, no, Araníku, klidek, Araníku, hodný, hodný Araníčku, hodný ty psisko jeden, hodný Aran, hodný. Hodný, Araníčku. Hodný. Hodný, Araníčku. Hodný, ty jeden. Hodný, Araníčku. Máš velké zuby, jak medvěd, Araníčku. Ano, ty. Máš obrovské zuby, jak medvěd, Araníku. Jsi moc hodný, pejsek, Araníku. Moc hodný. Hodný, Araníku. Hodný. Hodný, ty psisko jeden. Hodný, Aran. Hodný, Aran. Hodný. Hodný, Araníku. Hodný. Hodný, Araníku. Hodný. Hodný, Aran. Hodný, Araníčku. Hodný, ty psisko jeden. Hodný, Aran. Hodný. Hodný, Araníku. Hodný. Tak jo, Aran, já už jdu. Tak zatím mě, jo? Hodný, Aran, hodný. Hodný, Araničku. Hodný. Hodný, Araničku. Hodný. Hodný, Aran. Ale, tu staň. Tu staň. Tu staň, Aran. Hodný, Aran, hodný. Hodný, Aran, hodný. Hodný, Araničku, hodný. Hodný ty psisko jeden, hodný.